Tak dneska vás provedu po naší zahrádce. Dneska je hezký letní den. Je asi 23 stupňů Celsia. To jsou kytičky naší maminky. Jdem se podívat na skleník. Tak a jsme v zarostlém skleníku. Tady máme okurky, hadovky. Tady několik zbylých rajčat. Papriky. A tohle jsou okrasné rostliny. A tohle je bodlák. A jdem se podívat na dolní zahrádku. Jo, ještě naše jahody. Zatím na záhonech ještě nezrají, tak musíme ještě počkat. A jsme na spodní zahradě. Maminka likviduje plevel. S kamerou. Chci poslat Honzovi video. Tak tohle jsou naše letošní brambory. Tady jsou patizóny a česnek z petrželí. Třen. A náš domeček tu je u plotu, odpočinkové lehátko. A naše usměvavá maminka. Maminko, usměj se, kuk. No. Jo, a zítra bude koprovka. Tak. Ještě vám ukážu rajský. Tak tady jsou. Tak. A to je asi všecko. Takže se mějte v Japonsku hezky. Ahoj. Ještě maminka vám zamává, kde pak je, někam se ztratila. Maminko, zamávej jim do Japonska. Ahoj, řekni. Ahoj. No, vidíš.